Já vás tady vítám, památníku Lidice, moje jméno je Sabina Vieira. Já tady pro soutěž COMACH zajišťuji obecný přehled o Izraeli. Z tohoto důvodu jste tady dnes i vy, abyste se, doufám, mým prostřednictvím seznámili s základními reáliemi státu Izrael, tak, aby vás to možná motivovalo k tomu, abyste se přihlásili k účasti na soutěži. Tak, jak to dneska bude probíhat, bych vás seznámila krátce s průběhem prezentace. Nicméně v podstatě cokoliv si tady dneska budeme říkat o státu Izrael se dotkne pouze povrchu. Ty informace, které vám tady řeknu, i tak se vám z toho asi bude točit hlava, ale ty informace, které vám tady dneska řeknu, budou prostě základní souvislosti a základní informace, protože toho času není dost. Ke každému tomu tématu, kterému se budeme věnovat, bychom mohli hovořit, v podstatě bychom tomu mohli věnovat samostatné přednášky, protože se tomu věnovat několik hodin vyučovacích nebo přednáškových, takže neberte to tak, že vám tady sdělím všechno. Ne, sdělím vám nějaké základní informace, základní souvislosti, které vás, doufám, motivují a inspirují k tomu, abyste si hledali další informace, pokud vás to zaujme, třeba nějaký segment a budete se moci třeba zúčastnit soutěže a chytne vás to a nějakým způsobem si budete dál dohledávat, jak to s tím Izraelem vlastně je. Já jsem tady z tohoto, proč přednáším já se dlouhodobě věnuju oblasti Blízkého východu, ne specificky jenom Izraeli, ale i okolním arabským státům. Je to, kdysi jsem říkala svému tatínkovi, že zajímavější než otázky Evropské unie, takže u toho jsem zůstala. Formou, nebo jak to dneska bude probíhat, já na vás budu mít pár drobných otázek na začátku. Nebojte, kamera je zaměřena na mě, takže na vás nebude zaměřena, nemusíte se bát, ale já bych se částečně chtěla dozvědět od vás, co vlastně o státu Izrael víte. Na druhou stranu vám poskytnu možnost se ptát mě. Doufám, že si v průběhu těch 2 hodin vás třeba napadnou nějaké otázky, tak si je zapamatujte, budete se mít příležitost zeptat na konci, uděláme si krátkou. Na závěr si vyhradíme čas, abyste se mohli na ty otázky zeptat. Současně celá ta přednáška je přednášena na webu v reálném čase a případně, když se někdo naloguje, tak si může i klást otázky chatem, tak ty otázky v podstatě mohou být kladeny už teď a zodpovíme je případně taky na konci. Takže začneme otázkami, skončíme otázkami a co se bude dít mezi tím. Zde bych mohla poprosit o slide. Tak, nevadí, tak než to naskočí, tak já už se to docela pamatuju. Já vím, že já jsem zvyklá hodně mluvit a budu se snažit neumořit vás nějakými příliš dlouhou slady, takže uděláme to cirka na 50 minut první část, pak bychom si dali pauzu, bude následovat druhá část otázky a pak budete mít prostor se najíst a osvěžit se i tímto způsobem. Takže v té první části vám budu poměrně podstatnou část věnovat historickým souvislostem. Zasadím vám vznik státu Izrael a jeho současnou existenci do historického kontextu, ačkoliv ta soutěž sama o sobě by neměla být zaměřena na historii státu Izrael, ale na jeho současnost, tak bez nějakého pochopení těch souvislostí a toho historického kontextu se víceméně neobejdete v případě žádného státu nebo nějaké společnosti, takže s tím začneme i tady. Budeme se chvíli bavit o bezpečnosti jakožto fenoménu, který v Izraeli je prostě nevyhnutelná součást každodenního života, takže se musíme o něm také zmínit. A skončíme nějakými základními fakty, co se týče politického uspořádání, abyste věděli, že Izrael třeba není království. A pak si dáme pauzu a budeme pokračovat mým oblíbeným tématem, což je otázka společnosti, nebo
ve většině států je určitě vždycky zajímavé téma. V Izraeli myslím si, že vůbec tam je ještě zajímavější v tom kontextu mixení těch minimálně dvou velkých etnických skupin a další detailů, které se teda sdělíme po pauze. Strávíme nějakým základním představením izraelské kultury, toho, co se v Izraeli děje, v jakých oblastech a tak dále. A skončíme nějakou informací o hospodářství, o ekonomice, předtím teda než budete mít možnost klást dotazy. Takže já si tady ještě vezmu hodinky, abych udržela časovou linii a vrhneme se, jestli mohu poprosit o první slide, na ten historický kontext. Tím, že si vůbec vysvětlíme stát Izrael, kde se vzalo to slovo Izrael, kde se vzalo a jakou má vazbu na židovské etnikum, na skupinu obyvatelstva, kterou označujeme jako Židy. Tak já teď jsem se uvědomila, že jsem nicméně se nezeptala vás, jak jsem slíbila, že se vás budu ptát. Tak ještě než začneme, řekněte mi, byl jste někdo v Izraeli? Celkem jednoznačně všichni vidí, že tam nebyli. Chtěli byste tam jet? Proč? Teď otázka. Je to stejně jako, že s rodičema, je to asi tak stejně jako s rodičema do Jugoslávie, nebo vám to připadá nějakým způsobem zajímavější? Tak nahlas tak křičte, nevyvolávám. Připadá vám to stejně jako Jugoslávie? Nebo Jugoslávie, Chorvatsko? Ne? Dobrý. Co byste si vzali třeba dokázali byste si představit, že kempujete v Izraeli? Nebo máte pocit, jo? Ne. Máte pocit, že můžete jet v normálním autě, nebo že si musíte pořídit ochranku? Doufám, že některé z těchto záležitostí si osvětlíme, než skončíme ve 12 hodin a uvidíme, jestli stále bude ten stejný názor, až skončíme. Takže ve státě Izrael tedy žijí Židé. To asi myslím, že je fakt, který jste jaksi někde třeba občanské výchovy v médiích, když slyšíte a tak dále. Jaký je vztah Židé-Izrael? Ta jména nejsou stejná. V podstatě je to tak, že Židé, původně Hebrejci, byli jeden z nomádských kmenů, které se vyskytovaly v té části světa, které nazýváme kolem civilizace. To znamená někde kolem Mezopotámie, Irák, Sýrie, právě tady Palestina, nebo jak to nazveme, Izrael, Středomoří, Egypt. Tak byli jedním z těch kmenů, které se tam vyskytovaly, které se tam usídlili, byl to kmen a oni byli ti, kteří v nějakém momentě dominovali tím okolním, vytvořili izraelské nezávislé izraelské království. Izrael, odkážu vás na báječný pramen vzdělání a to je Bible, lépe řečeno v tomto momentě zatím Starý zákon, kde se dočtete, že byl jakýsi Jákob, praotec kmenů, že měl spoustu žen a spoustu dětí a tomu se přezdívalo Izrael, tedy zápasící s Bohem. Takže tady se nám objevuje slovo Izrael, izraelské království. Jak jsme došli k Židům, ti tam ještě teda jakoby nejsou, tak to etnikum, které tam žilo, vzhledem k tomu, že izraelské království bylo nejdřív dobyto Babyloniny, posléze bylo pod jinými nadvládami, ale posléze bylo dobyto Římem a Řím označoval toto území jako provincie Judea. Takže tady máme Judea a jeho obyvatelé tedy byli v češtině označení jako Židé. Takže tady máme označení, které se potom udrželo až do dneška a toto etnikum ve své domovině nezůstalo. Tady se vlastně dostáváme k základnímu konceptu, který ve své podstatě vedl až k vytvoření moderního státu Izrael. A to je k tomu, že židovské etnikum nezůstalo na území, kde se nacházelo izraelské království, ale z různých historických odcházelo do exilu, do takzvané diaspory. Byli částečně vyháněni, částečně deportováni, částečně odcházeli sami díky těm politickým změnám, které se tam udály. A po staletí drtivá většina z nich žila v ostatních zemích, jak v Evropě, tak v islámských zemích. Nicméně
když hovoříme po staletí, mluvíme minimálně o 2000 letech, tak v tomto období je naprosto fascinující, že oni nikdy nepřestali přemýšlet a toužit potom, aby se do té země těch svých předků mohli vrátit. Opět odkazuji na Bibli, země zaslíbená, tak protože Židé věří, že země jim byla tato země, ta jejich domovina jim byla zaslíbená Bohem. A tohle setí s tím domovem těch otců, který nikdo třeba po generace nikdy neviděl, nikdy nenavštívil, bylo tak silné, že se prostě udrželo. A ta vůle se tam v nějaký moment vrátit byla neuvěřitelně silná ve všech těch židovských komunitách, ať už byly kdekoliv. Musíme si uvědomit, že samozřejmě důvod, proč tomu tak bylo, ty důvody jsou dva. Proč si Židé udrželi vlastně tuhle národní identitu, když byli rozptýleni po různých zemích mezi různými národy a tak dále. Tak to bylo zaprvé kvůli náboženství, protože si dokázali udržet své specifické náboženství, tedy judaismus, a udržovali tradice, ale to, že vlastně byli schopni toto udělat, ty tradice udržovat, bylo dáno i částečně tím, že v těch společnostech hostitelských byli ostrakizováni. Oni se nestali nějakou součástí těch společností. Oni byli vždycky, řekněme, vystrčeni na okraj těch společností, někdy pronásledování, nenávidění, někdy čistě jakoby trpění za zvláštních podmínek, ale nikdy se nestali součástí těch společností. To znamená, že tenhle ten staletý útisk vedl k tomu, že oni si byli palčivě vědomí té své výjimečnosti a návrat domů, nebo ta představa té země zaslíbené toho Izraele, byla v podstatě jakýmsi takovým snem, který navozoval možnost, že by to bylo místo, kde by byli v bezpečí. Takže vlastně to sepětí s tím územím je dané nejenom nábožensky, ale i v podstatě jakýmsi toužením po vlastním domově, kde by Židé byli v bezpečí. Protože v tom exilu, v diaspoře se jejich život lišil. V islámských, obecně lze říct, že v islámských zemích, v těch arabských zemích, jejich postavení povětšinou bylo poměrně rozumné. Nicméně v evropských zemích, jak asi víte z dějepisu, nebo z hodně dějepisu, tak to samozřejmě bylo daleko náročnější, ačkoliv se lišilo v různé časy za různých panovníků a tak dále. Nicméně ten vliv střetu těch dvou náboženských ideí, to znamená židovského judaismu a křesťanství, kde ten základní rozpor v otázce, řekněme, rodinného zázemí Ježíše byl prostě vždy zdůrazňován, tak v těch evropských zemích Židé prostě byli ostrakizováni daleko více, pronásledováni, byli nuceni žít ve vymezených částech, v takzvaných getech, nosit specifické oblečení, nesměli volně cestovat, nebyla jim umožněno vykonávat veškerá zaměstnání a tak dále. Takže ta celá situace v Evropě se změnila s příchodem osvícenství, kdy došlo k také emancipaci. Za Velké francouzské revoluce, která smetla všechny možné jiné staré pořádky v Evropě, tak došlo i k nabourání tohoto konceptu, že Židé jsou také specifické etnikum ostrkované stranou od společnosti a Židům ve Francii a potažmo v těch zemích, kam dosáhla ruka a vojska francouzské revoluce, bylo umožněno také ta opustit a začlenit se do většinové společnosti. Ale tohle zrovnoprávnění, ten proces samozřejmě nebyl náhlý, trval, 50-80 let a opět lišil se stát od státu v Evropě, tak ten proces nicméně byl, to zrovnoprávnění bylo pouze po právní stránce. A jak samozřejmě víte, to, že je něco napsáno v zákonech, ještě neznamená, že ve skutečnosti to prosazování těch zákonů je úplně stejné. Nicméně na začátku ta víra byla, Židé doufali, že se budou moci začlenit. Část z nich se snažila plně asimilovat, úplně se odpoutala od těch náboženských tradic, snažila se vypadat úplně stejně jako většinové obyvatelstvo, mohli studovat, volit, byli prostě po právní stránce plnohodnotnými občany. Na druhou stranu, zejména ve východní Evropě, část těch židovských komunit zůstala velmi nábožensky orientována. Zejména v Polsku, v Rusku a tak dále, v těch chudších regionech, taky musíme to s tím spojit.
tak tam Židé zůstávali věrní těm náboženským tradicím, naopak se uchylovali k nějakým třeba mystickým tradicím a nosili specifické oblečení, takové ty klobouky černé, pejzy tady na stranách, to jsou všechno náboženská přikázání, nebo často náboženská přikázání, která jsou manifestována takhle navenek. No a jak se vlastně dostáváme k tomu, proč teda Židé chtěli vůbec z té Evropy odejít, když jakoby byli zrovnoprávněni? Proč byl vůbec založen stát Izrael? No právě proto, že tohle zrovnoprávnění v podstatě v praxi tak až úplně nefungovalo. V průběhu 19. století se ukázalo, že ta staletí té nenávisti a té nedůvěry vůči Židům v Evropě zanechali jasné stopy. Protože většinová společnost byly okamžiky, kdy vlastně se uchylovala k těm stereotypům a ostrakizovala židovské etnikum a vlastně sáhala k těm antisemitským výrokům, antisemitskému přemýšlení a tak dále. Ukážeme si to na nějakém přiblížíme to na romském etniku, aniž bychom chtěli se tady zabíhat do podrobností České republiky, ale znáte to sami. Není jednoduché se odpoutat od nějakých stereotypů, které slyšíte v televizi, které se omílají v hospodě. Nevěřím, že jste ještě nikdy v žádné hospodě nebyli. Takže slyšíte, jsou to. A teď prostě cikáni nepracují. Tak to máte přesně Židé, tam je to trošku překlopené, ale v Evropě v 19. století už to šlo trošku dál. To nebylo o práci, bylo to o tom, no, Židi shromažďují ty peníze. Židovský spiknutí. Rituální vraždy, oblíbené téma, to je báječné. Takže prostě docházelo k tomu, že ve Francii třeba Dreyfusová aféra, u nás v českých zemích Hilsnerová aféra, do které se zapojil Tomáš Garrigue Masaryk, který ačkoliv sám, tedy velmi věřící křesťan, tak vlastně rozporoval to, že obviněný židovský mladík, obviněný ze zavraždění křesťanské dívky, nerozporoval to, že by mohl být obviněn z vraždy, ale napadal to, že by mohl být obviněn z rituální vraždy. Jenom kvůli tomu, že je žid a že Židé páchají rituální vraždy. To se možná říkalo v Evropě ve středověku, ale ty mýty a ty stereotypy v Evropě přetrvávaly a proto část židovských vzdělanců a reprezentace přišla s názorem, že Evropa, speciálně Evropa a potažmo i ostatní země, nebude nikdy pro Židy bezpečná a nebude to domov. Takže se zrodila myšlenka návratu kam? Do té bájné domoviny, do té země zaslíbené na Blízký východ, kde v té době už samozřejmě se podmínky změnily, území se nazývalo Palestina, bylo součástí Osmanského impéria, řekněme na konci 19. počátku 20. století. Židovské osídlení tam bylo úplně minimální, počítalo se na nějakých 40 000 lidí, kteří tam po ta staletí zůstali asi ve 4 městech a samozřejmě většinová populace tam byla arabská, asi 10násobně větší. No nicméně ten proud to obhajování, že by se Židé měli vrátit domů, do jediného domova, kde by mohli být bezpeční, do té domoviny, se označuje slovem sionismus. Vysvětlíme si to později, jakoby návrat na Sion. K tomu se dostaneme, co je Sion později. A tohle hnutí začalo nabývat na síle, mělo hodně následovníků, zejména i proto, že na tom přelomu století třeba v carském Rusku docházelo k pogromům, kde Židé byli zabíjeni rozlícenými davy a tak dále. Tak tihle lidé prostě věděli, že nic v podstatě jiného nezbývá, než si sebrat své saky paky, pokud to můžeme říct takhle v ležárně a odejít do Palestiny a snažit se založit si nový život tam. Bylo to dobře organizováno, ty vystěhovalecké vlny byly postupně organizovány, Židé skupovali půdu od arabských vlastníků a snažili se zakládat primárně zemědělské usedlosti, ale také třeba první továrny a tak dále a zvyšovali svou přítomnost tam. Nicméně samozřejmě s tím, jak jejich počet v Palestině rostl, tak také rostla nervozita toho arabského obyvatelstva. Současně s tím po první světové válce
správu nad tím územím té provincie Palestina, která spadala pod Osmanské impérium. To se po první světové válce rozpadlo, vzniklo Turecko a ta arabská území byla svěřena koloniálním mocnostem do správy s rukou organizace, která se později přeměnila na OSN. Správu nad Palestinou získala Velká Británie. Velká Británie se snažila udržet zemi pořádek, ne vždy šťastně. Snažila se balancovat mezi zájmy arabského etnika a židovského etnika a v podstatě tou snahou o balancování nedokázala učinit v podstatě žádné rozhodnutí a celou tu situaci akorát vrotila dál. Situace se samozřejmě dramatizovala ve 30. letech s nástupem nacismu, za druhé světové války, holokaustu, kdy prostě vystěhovalectví do Palestiny bylo omezeno pro Židy, což bylo v kritické době. Takže naopak po druhé světové válce přichází ten moment toho pocitu morální odpovědnosti toho vyspělého světa za to, co se stalo ve druhé světové válce a snaha umožnit těm přeživším Židům, aby mohli se vystěhovat do nějaké domoviny a tedy do Izraele a s tím samozřejmě vzrůstající odpor arabského státu. Nicméně definitivně události vyvrcholily v roce 1947 tím, že Velká Británie se rozhodla, že ten mandát neudrží správy toho území, vrátila ho OSN a OSN rozhodla na základě šetření různých komisí, že území toho mandátu bude rozděleno na dva státy. Na židovský stát a na stát arabský, tedy palestinský. No, bohužel ta situace nebyla akceptována oběma stranami. Židovská reprezentace přijala to rozdělení, arabská reprezentace nepřijala rozdělení, takže když Židé v květnu 1948 vyhlásili nezávislý stát Izrael, který byl poměrně rychle přijat za člena OSN, akceptován velkou většinou států OSN, tak arabské státy zahájily útok proti Izraeli a až do roku 1949 vlastně byla vedena první z několika válek, ve kterých Izrael bojoval z vlastní vůle nebo byl nucen bojovat, takzvaná válka o nezávislost, která potvrdila, že Izrael se udržel na mapě světa, dokonce rozšířil to své území původně stanovené plánem OSN a bohužel na těch zbylých územích nevznikl stát Palestina, i když možná nám všem to připadá celkem logické, ale za prvé palestinská reprezentace nebyla v té době příliš dobře organizovaná ani jednotná, takže se k tomu kroku neodhodlala a navíc samozřejmě z jejich pohledu celé to rozdělení bylo prostě nespravedlivé, takže oni nechtěli přistoupit na tenhle plán a rozhodli se bojovat. A jak vidíte, tak jejich boj zatím ještě neskončil z různých důvodů, takže do jaké míry to rozhodnutí bylo správné, realistické, moudré a tak dále. Co se týče vlastně státu Izrael, oficiálně vznikl. Nicméně ten zápas o jeho přežití a udržení se, protože musíte si představit, že s tím, jak samozřejmě vypukla válka s arabskými sousedy, tak veškeré ty židovské komunity v sousedních arabských zemích se dostaly do velmi nepříjemného postavení. Po válce opouštěli ty země, stěhovali se do Izraele, byly stále přistěhovalecké vlny z Evropy. Jestliže při vzniku státu bylo v Izraeli asi 700 000 Židů, tak 4 roky poté, v roce 52, už měl Izrael 1 400 000 Židů. To znamená dvojnásobný velký počet židovského obyvatelstva plus nějakých 150 000 arabských obyvatel. Takže ten stát neměl nic. Infrastruktura byla limitovaná. Počet škol limitovaný. Hospodářství v troskách, ovlivněné prostě obrovskými výdaji na obranu, na armádu. Armáda teprve jakoby technicky vznikající, byť už její struktura existovala. A tak dále, a tak dále. Takže první roky státu Izrael byly v podstatě o udržení se, o uživení vlastního obyvatelstva, aby bylo dostatek potravin. Ta situace byla daleko horší možná než ve většině evropských zemí po válce a bylo to velmi náročné. V roce 56 další válka, v roce 67 další válka. To jsou podmínky, ve kterých ten stát se rodil
a kde bylo nutno prostě všechno budovat víceméně na zelené louce. Takže si dovedete, nevím, jestli si dovedete, možná si to nikdo z nás nedovede představit, co to všechno obnášelo. To byl opravdu pionýrský, teď pionýrský ve smyslu amerických pionýrů, v pionýrský počin a určitě to bylo velice složité. Dostaneme se ještě k tomu. V roce 67 se trošku změnila strategická situace. Izrael v preventivním útoku v takzvané šestidenní válce od té doby okupuje území západního břehu Jordánu, to je to, kde by tady měl vzniknout stát Palestína, Gazy a Golanských výšin, které na severu Izraele náleží Sýrii. Takže tím si jakoby trochu uvolnil ruce, co se týče bezpečnosti. Na druhé straně pod jeho správu připadl další 1 milion Palestinců, s tím různé bezpečnostní výzvy a z mezinárodního práva ta území, nebo z pohledu mezinárodního práva ta území jsou okupovanými územími a Izrael je jejich správce, to znamená nevlastní je. A to je i základ vlastně mírového procesu. Palestinci teda opravdu těch 40 let bojovali zuby nehty o svá práva, ač určitě nevždy se s tím způsobem toho boje dá souhlasit. Až na konci z počátku 90. let přišli na to, že tedy možným lepším řešením by bylo jednání s Izraelem o vzniku palestinského státu. Ten počátek v roce 93 dohody z Osla Jásir Arafat podepsal smlouvu s tehdejším premiérem Jicchakem Rabinem a to označujeme za počátek takzvaného mírového procesu. To, co slyšíte v médiích, Izraelci a Palestinci už zase rok nejednají, nebo tady jsou porušovány takové a takové dohody předchozí. Tak to je všechno jakoby ten mírový proces, který v současné době tedy je, jak bychom to mohli označit diplomaticky, je zaseknutý. Obě strany mají představy, které ta druhá strana nemůže nebo nehodlá naplnit a ta situace prostě se nelepší, nejsou schopny obě strany sáhnout k nějakým ústupkům a tu situaci vyřešit, odblokovat, ač se o to snaží samozřejmě zprostředkovaně Spojené státy americké i ten evropské mocnosti, Francie, Velká Británie, potažmo Rusko. No. Tak, hudební vsuvka. Takže jestli bych mohla poprosit do další slide. To je cirka opravdu letem světem, takový základní historický exkurs. Nedotkli jsme se v podstatě ničeho, ale doufám, že ty souvislosti toho, jak se Židé vrátili zpátky, jak vznikl stát Izrael a co to pro ten stát obnáší se vlastně udržet na mapě světa, já mám teď trochu jasnější, říkám, kdybyste měli nějaké otázky, klidně si je nechte nakonec. Tady, když jsme se bavili o dohodách z Osla, tak ten obrázek ze zprostředkování tehdejšího amerického prezidenta Clintona, tak tady vidíte prezidenta Arafata s tou klasickou kufiou na hlavě a premiéra Rabina. Mimochodem, ten byl 2 roky na to zavražděn a to vlastně označujeme za ten první impuls k selhání toho mírového procesu, protože zajímavé je, že on nebyl zavražděn s nějakým palestinským teroristou, ale byl zavražděn izraelským občanem, mladým židovským radikálem a k tomu se ještě dostaneme, ale v podstatě část izraelské společnosti to získání okupovaných území vnímala speciálně v tom roce 67 jako boží zásah, protože ta území západního břehu Jordánu jsou historická území, takzvaná Judea a Samaří. Tam bylo to centrum Izraelského království, takže hluboce věřící Židé věří, že to je výborné, tam se musíme nastěhovat, protože tohle území je přesně to, co nám ještě chybí a když budou Židé žít na Bohem zaslíbených zemích, tak to uspíší příchod Mesiáše. Takže věřící Židé spojují vlastně
židovskou přítomnost na západním břehu Jordánu s příchodem Mesiáše a i to je jeden z faktorů, který komplikuje jakékoliv mírové vyjednávání, protože samozřejmě racionalita těch argumentů je složitá. Nebo je to prostě jiná úroveň argumentů. Když si někdo sedne za stůl a řekne, to není spravedlivé vůči Palestincům a tady vám někdo řekne, ale tak to Bůh chtěl, tak se už nikam v podstatě nepohnete a odblokovat tady tohle je velice složité a naznačuje to třeba, jak složité je to pro izraelské vlády vysvětlit ústupky vůči těm arabským sousedům a svému vlastnímu obyvatelstvu. Tím se trochu dotýkáme bezpečnosti. Jak už jsem říkala, je to jedna ze základních realit každodenního života v Izraeli. Bezpečnostní noční můle, by vám řekli určitě odborníci. Ve své nejužší části má Izrael, pokud tedy když v té hranici z roku 49, tak má Izrael 13 kilometrů. To znamená, že postrádá to, čemu se říká strategická hloubka. Že na vás zaútočí někdo na území, kde máte 13 kilometrů, tak můžete ustoupit akorát do moře a tam už se nepřeskupíte a je to samozřejmě strategicky velice složité. To znamená, že ten rok 67 získání těch byť zatím jenom správu těch okupovaných území přineslo jako jistý manévrovací prostor, že samozřejmě izraelská armáda, aby kontrolovala tak území, tak na nich operuje. Jak si Izrael tu bezpečnost zajišťuje? Tak není to jenom spoléháním na sílu, byť to je určitě ze strany Izraele myšlenka důležitá, ale je to i investice do diplomacie. Izraeli se podařilo v roce 78, potažmo 79 uzavřít mírovou smlouvu s Egyptem, takže normálně je možné, ta hranice mezi oběma státy je průchodná. V roce 94 v návaznosti na zahájení mírového procesu uzavřel mírovou smlouvu s Jordánskem, oteplily se vztahy s dalšími arabskými státy. Jednalo se třeba se Sýrií, ta jednání probíhala za zprostředkování Turecka, tam tedy k dohodě nedošlo, ale takže vlastně Izrael kombinuje tyhle dvě snahy, ta diplomatická je v regionu a za situace, která tam je samozřejmě velice komplikovaná a mezi tím tady musí spoléhat na sílu. Jestli bych mohla další, tady je krásná ukázka síly, izraelský tank Merkava. Já říkám, kdyby vás tyhle věci zajímaly, tak izraelský tank Merkava, myslím, že tohle je ta poslední verze a tak nevím, jestli máme úplně tu samou, ale mimo Izrael jsou asi 3 kusy a jeden z nich je ve vojenském muzeu v Lešanech, takže kdyby vás to zajímalo, tak je pojízdný a je možné je tam zhlédnout. Takže další. V podstatě tady to je ukázka toho, že Izrael nemůže spoléhat pouze na svou armádu, co se týče počtu, ale musí spoléhat i na svoji vojensko-technologickou převahu. Budeme se o tom trochu bavit potom v ekonomice, ale Izrael investuje nemalé finanční a lidské prostředky do toho, aby vyvíjel nové zbraňové systémy, nové komunikační systémy. To nemusí být jenom zbraně jako takové. Tady to jsou třeba tohle jsou třeba bezpilotní prostředky, ty používají, neříkám, že izraelské, ale jako to jsou prostředky, které se třeba používají na hranicích Afghánistán, Pákistán. Dneska součást naprosto důležitá výzbroje. Takže tam jsou velké investice do vývoje nových technologií. Samozřejmě armáda. Izrael má pravděpodobně jednu z nejlepších armád na celém světě. Bohužel bych řekla díky tomu, že má ty praktické zkušenosti, takže praktické zkušenosti z těch střetů, případně vyloženě z vojenských konfliktů, okamžitě přenáší do té teoretické úrovně přípravy jednotek a tak dále. Pro vás asi by mohlo být zajímavé, že izraelská armáda je armáda odvedenců. Izraelci musí povinně všichni sloužit v armádě. Samozřejmě má to vždycky ale, takže jsou výjimky, ale většina společnosti muži, když skončili byste tady střední školu, v 18 narukujete, ne jak za starého Československa, kde byste 2 roky trávili někde čištěním latrín, ale je to o tom, že dostanete výcvik, dostanete zbraň, kterou mimochodem, když půjdete do Izraele, tak na ulici normálně chodí
základáci, oni mají takový ty polní uniformy, nic moc. Viděla jsem i slečny, který k tomu měli krokše a tak dále, tak se jako pohybují po těch ulicích. Na zádech mají pušky a tak jako vlezete do krámu a vás někdo takhle jako tím šťouchne a ten pohled je poměrně neobvyklý pro našince z našich tedy poměrně klidných středoevropských končin. Takže 3 roky povinná vojenská služba pro muže, potom každý rok měsíční cvičení až do věku 45 let. V podstatě většinou zůstávají v těch jednotkách, se kterými sloužili. Ženy mají 2 roky povinné vojenské služby, pokud náhodou už v té době nemají děti, a teprve potom Izraelci odchází na vysoké školy. Takže to je zajímavé, to se potom samozřejmě odráží v tom, jak ta společnost vypadá, protože ta zkušenost, že nosíte zbraň, musíte někde třeba někoho zabít, nebo jenom čelíte tomu, že prostě čelíte nějakému davu rozbouřenému, hlídáte hranice a tak dále, je samozřejmě velice, řekněme, charakterutvorná. Tak to je určitě zajímavé. Potom co bych asi zdůraznila, jestli další slide, to je taková ta nejznámější izraelská armáda, určitě jako fenomén, který je zajímavý. Nicméně Izrael samozřejmě má i vnitřní bezpečnostní složky, ať už je to policie, hraniční policie, tak dále, klasicky prostě jako každý moderní stát. Má něco, co já přirovnávám k FBI, nevím, k čemu bych to přirovnala tady. No, to je jedno, prostě jakoby FBI služba, která působí na území státu, takzvaný Shin Bet, vnitřní bezpečnost, agentura, která zajišťuje vnitřní bezpečnost, a pak má samozřejmě všemi bájný, mystifikovaný Mossad, což je tedy jakoby CIA služba, která zajišťuje bezpečnost navenek. A určitě taky existuje moře literatury a filmů a tak dále, kde agenti tajní operují. Určitě nespochybnitelné úspěchy, nicméně, jak já říkám, zůstaňte nohama na zemi, to není povolání, které by bylo příliš asi příjemné, čisté, a než se rozhodnete do něčeho takového vstoupit, tak si to sakra rozmyslete. Tak potom samozřejmě, co se týče bezpečnosti Izraele, zajímavá otázka je vlastnictví jaderných zbraní. Izrael oficiálně nikdy nepřiznal, že by vlastnil jaderné zbraně, nicméně v poušti v Negevu na jihu Izraele je městečko, kde je jaderné výzkumné středisko, a předpokládá se, že tam také nějaké ty hlavice byly sestrojeny. Říkám oficiálně ne, ale ve všech encyklopediích a všech informacích, které můžete sehnat, to vlastnictví jaderných zbraní je potvrzeno. No a co se týče toho, jestli vlastně vůbec tohle má nějaký smysl, ty investice do bezpečnosti, ta neustálá ostražitost. Izraelská společnost si nemůže dovolit nevšímat podezřele se chovajících osob, zavazadel ponechaných někde na nádraží. To si okamžitě někdo všímá, to od školy prostě do té společnosti buší, že nemůžete si těchto věcí nevšímat, protože to může stát životy vaše nebo vašich blízkých ve všech, často někde kamkoliv jdete, nákupní střediska, obchody, kina, tak všude jsou lidé, kteří kontrolují zavazadla, jestli co máte v kabelce, v baťohu a tak dále. Ta ostražitost je tam přítomná na každém kroku. A samozřejmě je to z reálných důvodů. Ty hrozby vůči Izraeli neustále přetrvávají. Izrael v podstatě kromě těch, řekněme, potažmo těch teroristických útoků, které se podařilo v posledních letech zastavit, tak je to třeba útok, je neustále odstřelován z pásma Gazy, rakety krátkého doletu, palestinští technici jsou poměrně také zdatní. Samozřejmě je to úsměvné, když sedíme tady v Lidicích, ale už to není úsměvné pro obyvatele třeba až Dodu, kterým tam lítají rakety co týden. Je to hnutí Hizballáh, které je napojené na Irán,
nebo ale je to třeba už jenom nestabilita třeba syrského režimu. To jsou všechno věci, které a nejenom Izrael, ale všechny země na Blízkém východě musí nějakým způsobem s nimi kalkulovat. Aktuálně jistě víte, otázka iránských jaderných zbraní, Izrael speciálně, jakožto potažmo nějaký cíl, i když to je taky otázka k diskuzi, je velice citlivý na tuto otázku, ale bezpečnostní experti se zajímají o takové věci, jako je dostupnost vodních zdrojů. V Izraeli například a vůbec na Blízkém východě otázka strategického zájmu, aby měli dostatek vody v podmínkách, které v regionu panují, je to naprosto zásadní, vlastnictví naftných surovin a tak dále. Takže Izrael je jistě stále vystaven různým rizikům a musí se vůči nim bránit. Nicméně, abychom to zakončili nějakým takovým politologickým, suchopárným trochu částí informací předtím, než si dáme pauzu, tak se podíváme na politické uspořádání. Jak jsem říkala, byla bych ráda, kdybyste věděli, že Izrael není konstituční monarchie, což možná někteří vědí. Izrael je parlamentní demokracie, hlavou státu je prezident. Je zajímavé, že A4 je na Blízkém východě, tak hovoří se o Izraeli jako o jediné demokracii na Blízkém východě. A samozřejmě je to pravda, nebo je to pravda v podmínkách samozřejmě tedy toho regionu a těch zvláštních podmínek, kde se stát nachází. Nicméně to politické uspořádání země bylo modelováno samozřejmě podle těch evropských příkladů, příkladů, protože zakladatelé nebo ti, kteří byli v reprezentaci státu při jeho založení a těsně před ním a po něm, byli primárně Židé přicházející nebo kteří přišli z Evropy a přinesli si sebou nejenom teda znalosti, vzdělání, ale také to přesvědčení o správnosti národního státu, demokracie, nějakých demokratických institucí a tak dále. A tak byl vlastně stát postaven. Takže je to implantování toho evropského té tradice na Blízký východ. Stát jako takový jeho instituce byly budovány již před tím rokem 1948. Od chvíle, kdy začaly přicházet první stěhovalci, tak to sionistické hnutí dbalo na to, aby vlastně byly zakládány, jak jsem říkala, školy, první podniky, ale také třeba odborová centrála, já nevím, první jakoby protopolitické strany, později třeba právě základ něčeho, co se později překlopilo na izraelskou armádu, bezpečnostních složek. Takže jakoby ta administrativa existovala ještě za britské správy a potom ten přestup, to přetočení do toho oficiálního státu už nebylo tak složité. Tady je slovo Jišuv, což je označení pro to židovské osídlení Palestiny před vznikem státu, jenom abyste nebyli z toho zmateni. Tady se našel takový krásný obrázek, je to zakládání Tel Avivu. Jenom abyste viděli, že jsme hovořili o zelené louce, o tom, jak to asi bylo náročné, tak tohle je fotka, Tel Aviv byl založen v roce 1906 na pobřeží vedle starého města arabského Jaffa. A tady vlastně je licitace cen pozemku při zakládání Tel Avivu. Takže písečné duny, nikde nic moc, na jedné straně Středozemní moře. Takže my se poprosím o další slide. Dostaneme se tak k nějakým institucím. První asi zahájíme, když říkám parlamentní demokracie, tak zahájíme krátkou informací o parlamentu. Tady vidíte, je zasedací místnost izraelského Knesetu. Kneset je jméno hebrejské v češtině bychom to přeložili jako shromáždění a je to jméno, které si Izrael zvolil pro označení svého parlamentu. Parlament je jednokomorový, má 120 míst a je volitelnost na 4 roky a hranice vstupu 5%. Víte, kolik je hranice vstupu v České republice do parlamentu? Tamhle 5, dobře, děkuji. Takže a i tak, kolikrát se nám tady podařilo sestavit jednobarevnou vládu,
Takže v Izraeli při 2% hranici, a to v minulosti byla dokonce 1%, v podstatě je nemožné sestavit jednostrannou vládu. V parlamentu je množství malinkých stran, často třeba náboženských stran, a ty velké strany, jako je Strana práce nebo pravicový blok Likud, také ty nejznámější, tak ty musí s podporou těchto stran nějakým způsobem počítat a musí se je snažit přilákat do vlády, samozřejmě výměnou za nějaké portfolia, ministerská křesla, agendu a tak dále. Takže třeba současný kabinet Benjamina Netanyahu má 30 ministrů, což je poměrně dost i na naší třeba byrokracii. Tak tady máme potom teda informaci o vládě. Vláda je takovým tím hlavním výkonným orgánem. Premiéři byli v jednom momentě voleni přímo, ale potom se od toho ustoupilo, takže premiéra jmenuje prezident. Pozdrav pánbu, stejně jako v České republice, ty podobnosti jsou tady opravdu zřetelné. Premiéra jmenuje po parlamentních volbách prezident. Nemusí to být nezbytně, musí to být vždycky předseda nějaké strany, ale ne nezbytně té vítězné strany. To se stalo jak u nás, tak v Izraeli při posledních volbách. U nás při posledních volbách nominálně vyhrála sociální demokracie, ale protože možnost na sestavení koalice měla ODS díky dalším pravicových stran, tak prezident pověřil sestavením vlády pana Nečase. Podobně v Izraeli poslední volby vyhrál nějaká středová strana Kadima v čele s Tzipi Livni, nějakou výraznou izraelskou političkou. A nicméně prezident Peres pověřil sestavením vlády Benjamina Netanyahu, který byl schopen sestavit vládu na rozdíl od paní Livny. Takže, jak vidíte, ten systém je velice podobný. Premiérem se může stát pouze občan státu Izrael starší 30 let a vede tedy vládu, jak už jsem řekla, s těmito charakteristikami. Tak, další slide poprosím. Zajímavou institut, nebo ještě jsme si asi k prezidentovi. Prezident, který je čistě reprezentativní, stejně jako u nás, a záleží potom na každém tom kandidátovi, jak tu funkci a čím ji naplní. Současný prezident Šimon Peres je nositel Nobelovy ceny míru, je to takový umírněný politik, který má poměrně širokou podporu v Izraeli a vzešel ze strany práce. Nicméně je zajímavé, jako u většiny izraelských politiků je bývalým armádním velitelem. V podstatě, pokud jste dobrým a známým armádním velitelem, poměrně jednoznačně vás to předurčuje k nějaké politické kariéře a očekává se, že většina těch výrazných politických osobností má za sebou nějakou armádní kariéru. Tenhle fenomén je v Izraeli poměrně častý. Ač byste to možná při pohledu na současného premiéra neřekli, tak on i jeho dva bratři, všichni tři sloužili ve speciálních jednotkách. Tak říkám, je to napříč těmi politickými stranami tento fenomén se vyskytuje. No a potom máme zajímavou instituci a to je Nejvyšší soud. Nejvyšší soud v Izraeli je instituce, která balancuje vlastně ve stylu toho balancování moci mezi jednotlivými součástmi administrativy, tak balancuje rozhodnutí vlády nebo parlamentu. Je to ta instituce, ke které se můžete odvolat, funguje jako odvolací soud a zároveň jako soud, který teda řeší jednotlivé případy, pokud se mu dostanou na stůl. A zajímavé je, že Nejvyšší soud má jurisdikci jak nad armádou, tak i nad okupovanými územími. To znamená, všechny takové ty spory, třeba když Palestinci na okupovaném území se chtějí protestovat proti, já nevím, zabrání půdy nebo něco, tak mohou se odvolat k izraelskému nejvyššímu soudu a ta rozhodnutí právě protože řeší hodně často velice citlivé otázky, třeba i postavení homosexuálů ve společnosti a takovéhle věci, které v Izraeli, kde obě ta etnika, jak židovské, jak arabské, jsou nějakým způsobem nábožensky založená, jsou třeba tyto otázky velice citlivé, tak samozřejmě rozhodnutí toho soudu jsou velice přísně nebo jako velice sledována a diskutována.
tady je vlastně omezení nebo těch členů toho soudu je cirka vždycky tak 12 a omezení je do 70 let věku a je poměrně složitý systém jejich výběru, podílí se na tom různé komise, částečně parlament, částečně sami soudci, advokátská komora a tak dále. Já bych jenom poprosila o poslední slide, tam je fotka Nejvyššího soudu. Tady vidíte, do spoustu těch institucí v Izraeli se můžete podívat. Jsou přístupné veřejnosti. Nejvyšší soud je určitě budova, kam bych doporučila se jít podívat. Myslím, že se dá i na některá zasedání, což samozřejmě v té hebrejštině vám asi k ničemu nebude, ale ta budova sama o sobě je moderní, architektonicky nádherně udělaná. A tady vidíte, je celá z takového bílého kamene, nebo jestli je postavená, to asi ne, ale je obložená tímhletím bílým kamenem, který se těží v Jeruzalémě a je okolí. Nejvyšší soud je v Jeruzalémě. A Jeruzalém má, jako město, má nařízení, že všechny budovy ve městě postavené musí být buď to postavené z toho kamene, nebo jím obložené. Takže to město má takový jako specifický charakter, protože je vlastně hodně bílé, nebo jako postavené z tohohle vápence, nebo co to je, přiznávám se, nevím. Tím dalším tématem, které jsem si pro nás vybrala, je společnost, jak už jsem avizovala. Je to záležitost, která si myslím, že je zejména v případě Izraele hodně zajímavá. Izraelská společnost je velmi mladá, velmi taková dynamická. A já bych ji se rozdělila, nebo myslím si, že charakterizovat ji můžeme... Kluci. Tak charakterizovat ji můžeme podle dvou takových základních charakteristik. Já si myslím, že jednou z nich bude určitě to, že izraelská společnost je významně ovlivněna tím, že je to společnost dvou velkých etnických skupin, Židů a Arabů, a zároveň, že je to společnost z velké míry přistěhovalci, takový ten pionýrský duch. Když se zaměříme na tu první charakteristiku, tak samozřejmě, jak už říkám, Židé a Arabové. Ani jedna z těchto skupin není jednotná. Nemůžete si představit, že všichni Židé a všichni Arabové v Izraeli jsou nějakým způsobem uniformní a mají stejné zázemí, zastávají podobné názory a tak dále. To samozřejmě není logické, ale ty dělící skupiny, které mezi těmi jednotlivými etniky jsou poměrně hluboké a poměrně zajímavé. Když začneme u té židovské populace, tak tam vlastně hodně ovlivňuje jejich původ. Jak už jsem říkala, je to samozřejmě společnost přistěhovalecká, takže spousta z židovských izraelských má buď to jsou přistěhovalci v první generaci, oni sami se teprve do Izraele přistěhovali, protože to přistěhovalectví stále pokračuje, nebo jsou nějaká druhá, třetí generace přistěhovalců, nicméně v těch rodinách se ty tradice a jakoby ten vliv těch států, odkud ta rodina působí, poměrně pořád udržují a jsou do jisté míry určující. To je to rozdělení, které máme tady udělané jakoby první, to je ten původ. Židovské etnikum se rozděluje do většinou dvou velkých částí, to jsou Aškenázové a Sefardi a občas se ještě ta sefardská část rozděluje na Sefardy a na orientální Židy, takzvané Mizrachim. Ti Židé, kteří žili v Evropě, většinou v Evropě západní, střední, východní, tak jsou označováni jako Aškenázové. To jsou tedy primárně německy mluvící země, tam je vznik toho slova, ale i prostě Francie, nevím, východní část Evropy, Polsko, Rusko a tak dále, kteří se liší třeba ve svých náboženských tradicích oproti těm Židům, kteří pocházejí z Pyrenejského poloostrova. Tam Pyrenejském poloostrov byl označovaný jako Sfarad, takže tam je to slovo sefardská větev židovská, kteří byli v 15. století vyhnáni jak ze Španělska, tak z Portugalska, takže potom ty rodiny nacházíme většinou, nebo potomky těch rodin nacházíme třeba v Nizozemí,
Unii, samozřejmě při státech při Středozemním moři, Itálie, Řecko, některé jugoslávské státy, bývalé Jugoslávie a samozřejmě ty islámské země, přičemž teda jakoby to rozdělení mezi sefardy a orientální židy se většinou řeší tak, že židovské komunity, které se nacházejí v těch muslimských, arabských zemích, tak ty jsou označovány jako mizrachim. Tak tam říkám, někdy můžete najít rozdělení na 2 skupiny, někde na 3 v řádku. Samozřejmě třeba v těch rodinách, které přicházely z arabských zemí, tak tam můžete najít kromě vizáže samozřejmě Izraelky pocházející třeba z jemenských rodin. To jsou někdy úplně neuvěřitelně nádherné ženy. Takové mají taky ty prstínkovitý vlasy, jako mají Arabky. Muziku mají úžasnou, právě velice ovlivněnou arabskou hudbou. Kuchyň samozřejmě aškenázských židů, tady se jí tefiš, což je rozmělněný kapr s nějakou zeleninou v aspiku v podstatě. To teda mě to docela chutná, ale je to jako takovýhle styl kuchyně oproti kořeněné tradiční kuchyni třeba v těch sefardských rodinách. Takže ty rozdíly jsou poměrně markantní a zpočátku třeba v Izraeli byly ještě hlubší tím, že, jak už jsem říkala, ty zakladatelé, ty lidé, kteří vedli tu administrativu v těch prvních dekádách v Izraeli, byli většinou potomci nebo přistěhovalci z Evropy. Samozřejmě logicky díky tomu, že oni měli to vzdělání, oni měli ten rozhled, oni měli ty schopnosti, kdežto ti přistěhovalci z těch arabských zemí v té době prostě arabské země už dávno nebyly na vzestupu. Většinou se jednalo teda o chudší obyvatelstvo, manuálně pracující a trvalo 1-2 generace, než se vlastně ty nůžky stáhly, ta propast překlenula. Tvořilo to jisté, řekněme, třecí plochy, ale v současném Izraeli už jsou běžné smíšené sňatky, ale každá ta rodina si je jakoby toho svého původu vědoma. Takže to je určitě hodně zajímavé. A samozřejmě pak tady máme náboženství. Judaismus také není v podstatě jednolitým proudem jako většina náboženství. Křesťanství už taky dávno není jenom křesťanství, ale máme tady katolíky, římské, ortodoxní, protestanty a tak dále. Tak podobně i v judaismu můžeme najít více proudů. Je to takový ten od toho klasického, tradičního, velmi spirituálního, hluboce nábožensky založeného ortodoxního proudu po ten druhý protipol, což je liberální reformní hnutí, které v podstatě tedy spoustu těch tradic už vůbec nerespektuje nebo si je upravuje v nějakém moderním duchu. Pak je nějaký střední konzervativní proud, který sice respektuje tu modernitu, zavádí určité změny, ale velmi opatrně a s velkým respektem k tradicím. Takže to je třeba, co se týče náboženství, ale na druhou stranu spousta Izraelců uvádí se, asi 40% té židovské populace v Izraeli není vůbec nábožensky založena. Jsou označují se za naprosto sekulární a náboženství vnímají za jakýsi zdroj tradice. Nicméně právě protože náboženství bylo tím nástrojem, který do určité míry udržel tu židovskou národní a kulturní identitu v tom exilu, tak při vzniku státu judaismu byl přiřčen neformálně, není to nikde jakoby stanoveno zákonem, ale neformálně velice specifický status v tom státu. A lidé, kteří se rozhodnou žít ten hluboce náboženský a zbožný život, tak jsou bráni za jakési strážce té tradice a jsou osvobozeni od určitých povinností v tom státě. Například teda nemusí pracovat a nemusí platit daně, mají nějaké sociální dávky a tak dále, což samozřejmě při vzniku toho státu bylo poměrně logické. Ta administrativa toho státu, většina z nich byla sekulární, takže ten náboženský prvek to jaksi balancoval. A navíc těch hluboce věřících náboženských židů v Izraeli na počátku nebylo příliš mnoho.
Jenže ta demografie je poměrně neúprosná. Ty ultraortodoxní rodiny mají až třeba, nevím, taky 10 dětí, 12 dětí, takže samozřejmě jejich počet v Izraeli narůstá. A nejenom, že to působí už i ekonomické problémy, zejména třeba v těch momentech nějaké ekonomické recese, protože tady je prostě skupina obyvatel poměrně velká, která jako není ekonomicky činná, tak to samozřejmě působí i v té společnosti určité frustrace, protože sekulární Izraelci, kteří musí narukovat do armády, pracují, platí daně a tak dále a náboženství prostě nevnímají jako důležitou součást života, tak pro ně je tohle v podstatě nepřípustné a množí se tam ty konflikty. Na druhou stranu ti náboženští, ty ultraortodoxní Židé mají za to, že židovský stát, pokud jej vůbec uznávají, protože existují skupiny, které tvrdí, že židovský stát je vůbec prostě hřích proti Bohu a že Izrael může obnovit pouze Mesiáš, tak ty skupiny, které teda stát jakž takž uznávají, tak ty v podstatě říkají, že všichni Židé by měli žít zbožný život a jedině to uspíší příchod Spasitele. Takže oni se zase naopak na tu většinovou sekulární společnost dívají z nevolí, protože to jsou ti, kteří přestupují ta přikázání náboženství a oddalují teda nějakou tu spásu. Takže ty rozdíly, ty diskuze samozřejmě, jak říkám, jsou zajímavé a nejsou jednoduché. Existují různé programy na jako větší začlenění těch ultraortodoxních Židů do toho normálního života, nějaké programy třeba pracovní, pracují hodně často ženy v těch rodinách. Existují i třeba vojenské jednotky, které kombinují studium těch posvátných textů s nějakou vojenskou činností za přísného dodržování třeba zákonů košer stravy a prostě těch rituálních povinností, které každého židovského muže v tom náboženském životě provázejí. Takže ty snahy jakoby zblížit tu opozici jsou poměrně také existují v té společnosti. Co se týče arabské společnosti, tak tady musíme jasně odlišit. Arabové, kteří zůstali ve státě při jeho vzniku, bylo jich asi nějakých 150-160 tisíc, tak ti postupně dostali izraelské občanství. Takže o těch Arabech, kteří žijí v Izraeli od toho roku 48-49, o těch hovoříme jako o izraelských Arabech, kdežto o té arabské populaci na okupovaných územích hovoříme jako o Palestincích. To je takové jenom, abychom si nepletli pojmy. Takže ta arabská populace v tom vnitřním Izraeli je z velké většiny teda muslimská. A co se týče rozdělení podle linie náboženství, jsou to většinou sunité. A část z nich ovšem poměrně velká jsou křesťané. Samozřejmě v Izraeli je i kolébka křesťanství, takže je logické, že tam vyskytují rodiny, které po staletí prostě jsou křesťanské a jsou zároveň arabské. A etnicky třeba, nebo i nábožensky ještě teda se tam profiluje skupina je jich asi 100 tisíc, myslím, v Izraeli, a to je skupina Drúzů, což ty obývají opravdu jenom několik vesnic na severu země, to je specifická náboženská skupina, která se vydělila někdy v 11. století z islámu. Už je to s takovým jako hodně mystické náboženství, žijí také v Libanonu. A ti třeba slouží v izraelské armádě. Izraelští Arabové nemusí sloužit nebo mohou uplatnit výjimku a nemusí sloužit v armádě, většinou tak samozřejmě nedělají ze zjevných příčin, ale beduínské obyvatelstvo, takové to původně jakoby nomádské pouštní obyvatelstvo na jihu země a tyto druské komunity, tak ty mladíky do armády vysílají a normálně slouží v armádě. Co se tedy týče Palestinců, tak ti žijí na okupovaných územích. Do vnitřního Izraele většinou dojíždějí za prací, protože na západním břehu Jordánu, nedej bože, v Gaze prostě příliš práce není. To je jedna z těch problémů, které se vážou i na případný vznik palestinského státu, protože ta ekonomická soběstačnost je s velkým otazníkem.
Takže také prostě částečně hledají obživu v tom vnitřním Izraeli. Jinak tedy Gaza, jak asi víte, od roku 2005 Izrael provedl jednostranné stažení a vlastně je v současné době pod administrativní vládou hnutí Hamas, které tam vyhrálo volby, kdežto západní břeh je tedy okupovaným územím a je tam podle těch mírových dohod částečně část území je už předána palestinské samosprávě. Palestinský prezident v současné době Mahmud Abbas, jak asi taky víte, tak snaží se teď řešit tu otázku vzniku státu tím, že přednesl žádost o přijetí za člena OSN v případě, že by se tak stalo při nějakém hlasování, ať již ve valném shromáždění nebo v Radě bezpečnosti, tak Palestina vlastně formálně by vznikla jako stát i tímto způsobem a ne na základě těch dohod, což je samozřejmě předmětem nějakého sváru. Tak, co se týče přistěhovalectví, tak já jsem vám řekla v první části, že se ještě domluvím, nebo že vám ještě vysvětlím, co je to ten návrat na Sion. Tak v podstatě ten proces židovského přistěhovalectví do Palestiny, potažmo do Izraele, o tom hovoříme jako o Alii. Alia je ten to hebrejské označení toho procesu imigrace do Izraele, což v hebrejštině znamená výstup. A výstup právě na Sion. Sion je v podstatě jedno z alegorických označení Jeruzaléma jakožto centra židovské kultury a židovského náboženství, protože v Jeruzalémě podobně jako pro křesťany a pro muslimy se nacházejí židovská svatá místa. V Jeruzalémě byl postaven židovský chrám, který ovšem byl zničen naposledy Římany, to už je těch 2000 let, takže už je to nějaký pátek, ale nicméně zůstala tam podpůrná zeď vlastně toho celého prostranství, o které hovoříme jako o západní zdi, takzvané zdi nářků. To určitě znáte, ty fotky, tam se strkají lístečky s přáními a tak dále. Je to nejsvětější místo židovského náboženství, takže proto je Jeruzalém to spirituální centrum, takže v židovské tradici vlastně přistěhování se zpátky do té domoviny je proces této alie. A proč výstup? Tak protože vlastně kdekoliv v oblasti byste šli do Jeruzaléma, tak Jeruzalém je v kopcích, takže až to tak nevypadá, tak vlastně vystupujete někam nahoru, to je ta fyzická činnost a samozřejmě ta spirituální, jdete k tomu spirituálnímu centru, takže to je to pozvednutí duševní, pokud je toho samozřejmě člověk vůbec schopen. Tak co se týče reálí toho procesu, jak jsem říkala, je to proces, který skončil, do velké míry definuje vlastně charakter té společnosti, protože buď to, že lidé se emigrují, protože už nemají vlastně jinou možnost a je to částečně jakoby z nějakého kroku zoufalství, a nebo je to prostě takové to riskérství, že jdete do neznáma, takový ten pionýrský duch a to se všechno v té společnosti odráží. Jak říkám, ta společnost je velmi dravá. Asi i na základě tohoto stát aktivně podporuje přistěhovalectví, věnuje se mu takzvaná židovská agentura, to státní instituce, která má pobočky v různých zemích, mimochodem i v České republice, a je stanoven jeden ze základních zákonů státu, takzvaný zákon o návratu z roku 1950 stanoví, že kdokoliv židovského původu nebo člověk, který má alespoň jednoho prarodiče židovského původu, může emigrovat do Izraele a dostane izraelské občanství. Takže pokud někdo z vás třeba má jednoho dědečka, babičku, žida a měl by báječný nápad vystěhovat se z této země z jakéhokoliv důvodu, ačkoliv to teď nikoho nenabádám, tak prostě skontaktuje tuto agenturu v momentě, kdy doloží papíry, což je třeba v té Evropě občas složité, protože spousta těch papírů taky zmizela za druhé světové války v průběhu holokaustu a tak dále, ale pokud ty papíry doložíte, nějaký ten původ, tak se můžete vystěhovat. Ve chvíli, kdy dorazíte do Izraele, tak vlastně jste umístěni do takzvaných ulpanů, do takových jakoby
do takových, nechci říct táborů, ale je to jakoby místo určitého přestupu, kde se aklimatizujete, kde se seznamujete s tou zemí, kde se učíte nebo doučujete jazyk, pokud jste se ho nezačali učit předtím, a ten stát se postará o ubytování a o zařízení, o jako zprostředkování práce a tak dále. Ten proces na začátku je velice, říkám, velice dobře organizován a těm novým přistěhovalcům je usnadněn. Abyste pochopili, že vlastně ta čísla teď sice v současných posledních letech jsou třeba kolem tak 15 000 židovských přistěhovalců ročně, tak ty velké migrace, ty velké příběhy nekončily nebo nekončí tím obdobím po druhé světové válce, takové ty dramatické fotky prostě těch přeživších z druhé světové války nebo po holokaustu, jak na těch lodích se snaží prorazit do Palestiny a tak dále. Tak takový ten dramatický materiál nekončí. Zajímavé je, v 90. letech po rozpadu Sovětského svazu se do Izraele přistěhoval skoro 1 milion Židů nebo právě tedy lidí, kteří měli nárok na to izraelské občanství, protože se odhaduje, že asi čtvrtina z nich podle náboženského práva nebyli Židy, to znamená nebyli Židy po mamince nebo přestoupením k tomu náboženství. Takže je tam velká skupina teď rusky hovořících občanů. Já kdykoliv, když přijedu do Izraele, až je to jako nepříjemné, tak na mě automaticky vždycky někdo začne mluvit rusky v krámě nebo v hotelu dokonce. Takže ta populace je tam samozřejmě v rámci 7,5 milionu lidí je poměrně viditelná, milion lidí. Mají rusky hovořící média, noviny, strana politická, která poměrně jakoby je takovou nebo hájí zájmy těch ruských přistěhovalců. Yisrael Beiteinu, Izrael náš domov, její poměrně kontroverzní agenda, předseda Avigdor Lieberman je v současné době ministrem zahraničních věcí. No a možná zajímavé, nebo já bych řekla zajímavější je ta migrace 80. 90. letech z Etiopie, protože opět, když odkážu na Bibli, jak jistě víte, tak Šalamón měl nějaký románek z královnou ze Sáby. Královna ze Sáby nicméně poté opustila Izrael a vrátila se do svého království. Uvádí se, že Sába mohla být někde v Etiopii, někdo říká v Jemenu. To je celkem jedno, prostě v Etiopii existují židovské komunity, které tam po staletí prostě z nějakého důvodu přežily. Ty, které přežily a zachovaly si židovskou identitu, židovské náboženství, jsou označovány jako Beta Israel a ty, které v 19. století některé z nich konvertovaly z různých důvodů ke křesťanství, tak ty jsou označovány jako Falaš Mura. A tihleti lidé, samozřejmě v Etiopii ta situace politická a bezpečnostní, vůbec hladomory opakující se a tak dále, nebyla nikdy jednoduchá, takže v 80. letech docházelo k jistým kontaktům. Izraelský stát se snažil tedy tyto Židy do Izraele dostat, ta situace nebyla vůbec jednoduchá. Oni z podmínek, které bychom možná mohli přirovnat ke středověku, opravdu žili v naprosto základních podmínkách ve vesnicích, prostě někde uprostřed Etiopie, tak oni nejprve ty první vlny museli dojít pěšky do Súdánu, odkud teprve mohly být po dohodě se sudánskou vládou vyzvednuty izraelskými aerolinkami, takže oni šli stovky kilometrů pěšky, mnozí z nich to prostě nepřežili, třeba neměli boty, to jsou věci, které si ve 20. století asi málo kdo z nás dokáže představit a jsou ty operace se v podstatě jakoby mají názvy, takže za té největší vlny toho organizovaného přistěhování v roce 1991 převezli během několika dní izraelská letadla 14 000 Etiopanů do Izraele. A říkám, musíte si představit, ten kulturní šok musel být masivní, protože to jsou lidé, kteří
žili v naprosté izolaci v rozvojové zemi a teď přišli do 21. století víceméně a teď se jako těžce přizpůsobují a zase to určitě bude trvat nějakou generaci, dvě, než se plně adaptují. Ta mladá generace samozřejmě má výhodu toho, že už dostává vzdělání, ta starší je to určitě složitější, ale ten příběh je určitě, myslím si, velmi, velmi silný. Tak, můžu poprosit o další slide. Nemůžeme. Tak já budu pokračovat dál. Tady vidíte jenom o přistěhovalcích, tak tohle to je nějaká ještě taky z mandátní Palestiny, tak když už se přistěhovali, tak takhle se balily nějaké citrusové plody a žilo se v těch, že často se žilo v těch kibucech, v těch zemědělských komunitách a to byl ten pionýrský duch, na kterém ta společnost je postavena. Tak, další slide. Dostáváme se ke kultuře, tam se taky vešli do toho časově. Když jsem řekla teď tohle všechno o té společnosti, tak je myslím celkem jednoznačné, že i kultura státu Izrael odráží vlastně nejenom tu historickou zkušenost těch jednotlivých židovských komunit a těch přistěhovalců, ale samozřejmě i to, jak se všechny tyhle ty jednotlivé subkultury, jak se prolínají a co vytváří. Takže izraelská kultura jako taková je poměrně jako svébytný fenomén, kde stále prostě ty nové vlivy se absorbuje ty nové vlivy. A je to určitě způsob, jak reflektovat nejenom tu vlastní historickou zkušenost, ale i jak se vypořádat vlastně s tou současností. Takže ta témata kulturní toho uměleckého vyjádření většinou z toho státu byla taková jako klasicky samozřejmě vypořádat se s tou neskutečnou bolestí z holokaustu, vypořádat se s tím procesem vlastního přistěhování, ohrožení toho státu, ale to trvalo tak první 2-3 dekády. Potom vlastně se ta témata dost mění. V poslední době už zase převládají témata taková spíš jakoby zpytující to nitro těch hrdinů a zaměřená na teda samozřejmě ty problémy toho státu nebo problémy výzvy, ty různé společenské debaty a tak dále a je to takové jakoby osobnější, ta témata se stávají osobnější. Co se týče vlastně umožnění nějakého, jako aby ta kultura vůbec mohla být nádřena, tak tam základním kamenem je samozřejmě společný jazyk. V Izraeli jsou dva. Základní je tím hebrejština a arabština. Arabština, tam je to jasné, primárně pro to arabské etnikum. Hebrejština byla zvolena jako komunikační jazyk toho židovského etnika ještě před založením státu, ale vedla se o to jistá debata, protože hebrejština nebyla nikdy komunikačním jazykem. Já tady vždycky říkám, viděli jste film Mela Gibsona Umučení Krista, tak to se odehrávalo ve starověké Judeji a nehovořili hebrejsky. Víte, že celý ten film je natočen v aramejštině. Takže hebrejština v té době třeba byla liturgickým náboženským jazykem, ve kterém se modlilo. Po celá staletí se hebrejsky modlí. Jsou jim napsané ty náboženské knihy, jako je samozřejmě teda Tóra, Bible, ale i Talmud. A hovořilo se vždycky jiným jakoby jazykem, tím místním jazykem, aramejštinou třeba ve starověkém Izraeli, v exilu potom v těch oblastech, kde žili aškenáští židové, se vytvořil speciální jazyk, takzvaný jidiš, primárně založený na němčině a v kombinaci s hebrejštinou. V těch podmínkách na Pyrenejském poloostrově vzniklo ladino, což je mix zase se španělštinou. Mimochodem existuje poměrně výrazný proud literatury, protože
stále někteří autoři mají za to, že to je jazyk právě, ve kterých je třeba vychovávaly jejich matky a tak dále. V ladino naopak se hodně silně rezonuje v hudbě. Ladino je samozřejmě jazyk, kterým se dobře zpívá, taková ta středozemím ovlivněná nebo arabskými rytmy a melodikou ovlivněná hudba, která v Izraeli je samozřejmě také velmi populární. Hebrejština teda na počátku 20. století nicméně byla vybrána právě proto, že Židé mluvili různými jazyky, tak byla vybrána jako ten jednotící komunitní prvek. A podobně jako si matně vybavíte české osvícenství v českých zemích, ten proces, kdy čeština vlastně taky nebyla úplně používána a muselo být investováno určité množství snah a času do toho, aby byla jakoby vytažena zpátky na světlo a bylo dokázáno, že obstojí před těmi nároky toho moderního světa, tak podobně hebrejština samozřejmě musela být nějakým způsobem oprášena, doplněna o nové termíny a tak dále, ale stala se oficiálním jazykem. Jestli mohu, tady vidíte taneční skupinu, ale další slide. V Izraeli tedy ty jednotlivé řekněme, vlivy kulturní, které jsou takové výrazné a které rezonují i za hranicemi Izraele, tak určitě je to tanec. Izrael je jedním z center světového moderního tance. Mají i v takové folklorní tance, které se tančí v kruhu, jmenuje se to hora. Dost často je to také to klasické na všech židovských oslavách, se prostě tančí. To je zajímavé, to je tradičně, nebo je to pro obě ta etnika poměrně, je to arabské, je to židovské poměrně nebo stejné, protože vždycky tančí muži a ženy odděleně. A je to většinou takové jako s rukama různě nahoře a jednoduché kroky. Takže to jsou folklorní tance, ale v čem Izrael vyniká naprosto špičková je ta scéna moderního tance. V České republice taky občas sem zajede nějaká skupina a pro profesionály z těch jednotlivých zemí je to, nebo z celého světa je určitě přínosem třeba s nějakou tou taneční skupinou strávit nějaký čas, mít to v životopisu a tak dále. Pak bych asi vypíchla i hudbu. Jak už jsem tady zmínila, hudba je něco, co je, myslím, Izraelcům velice blízké. Je to něco, vychází to možná i z toho, že třeba hebrejské modlitby velké míry zpívané. Ta hudba je přítomná i v liturgii a Izraelci, jak židovští, tak arabští, jsou jako hudby milovný národ a myslím si, že velmi populární je taková ta populární hudba až jakoby popová, což tady myslím, že speciálně mezi vašimi vrstevníky není úplně ten nástroj, který by byl nejzajímavější, nicméně populárně a myslím, že velmi dobrý je izraelský hip-hop. Taky nějaký rok takže samozřejmě pak ty klasické, jak jsem říkala, třeba ladino zpívané, arabská hudba a tak dále, je to něco, co prostě zrádí speciálně v taxíku, to je vždycky zážitek, jako je v Izraeli v taxíku. To se tam samozřejmě je slyšet a všechny nějaké ty soutěže jako Superstar a tak to mají izraelské mutace jsou sledovány. Asi bych ještě bych určitě zdůraznila výtvarné umění. V Izraeli je jedním z center moderního třeba designu a poměrně se výtvarníkům daří, protože v Izraeli existuje trh jako je tam odbyt na umělecké výrobky, ať už to jsou, já nevím, od řemeslných nějakých výrobků, šperky a až po nějaké prostě teda obrazy, sochy například. Hodně po Izraeli prostě třeba jsou různé plastiky v parcích a tak dále. Je to tak jako hodně přítomné v tom každodenním životě. Jsou tam nějaké umělecké kolonie, galerie, také oficiální muzea, muzejnictví je v Izraeli na velmi vysoké úrovni.
Izrael má jedno nebo snad nejvyšší procento počtu muzeí na světě na hlavu. Film, taky izraelský film, můžete se s ním setkat v našich podmínkách, určitě na Fabil Festu vždycky třeba jsou filmy, na festivalu Jeden svět, dokumentární filmy arabské, které reflektují prostě třeba některé ty bolavé stránky toho života v Izraeli, ať už jsou to ty bezpečnostní obavy, ať je to soužití těch dvou etnik, cokoliv, myslím si, že poměrně otevřeně, jako není to pod nějakou cenzurou, je to jakoby poměrně otevřeně se o těchto záležitostech na tom uměleckém poli hovoří a jak říkám, je to dostupné i u nás. Ke sportu poprosila bych o ten další slide, pravděpodobně vy asi budete vědět líp než já, tak nejznámějším nebo takovým nejpopulárnějším sportem vedle fotbalu, tak to je také jako přece jenom ty evropské vlivy tam jsou, tak vedle fotbalu je to basketbal. Maccabi Tel Aviv hraje Euroligu, několikrát ji vyhrálo, takže to samozřejmě, jak vidíte, podle návštěvnosti, to je populární sport. Fotbal hrají také, loni se dostali do čtvrtfinále Ligy mistrů. Částečně je to způsobeno, že oni se účastní těch evropských soutěží, protože v nějakém momentě, myslím, byli vyloučeni z takových těch asijských her a tohodle na bázi samozřejmě toho izraelsko-palestinského konfliktu, takže Izrael dost často se účastní těch různých evropských soutěží. A vzhledem ke geografickým podmínkám samozřejmě vodní sporty. Zajímavé asi pro české publikum je, že tam funguje hodně taková ta jako turistika, dostat se ven, chodit, cyklistika, vyráží se na kola, jako hodně populární takový ten outdoor v Izraeli. No a já pak vždycky říkám, velký export, zejména mám pocit v posledním roce nebo roce a půl, je to u nás teda hodně vidět, se objevuje Krav Maga. Pro ty z vás, kteří fandí nějakým jakože bojovým sportům, tak na rozdíl od těch asijských tady bez jakýchkoliv spirituálních nádechů, výdechů a sensejů, prostě tohle je velice účelové bojové umění sebeobrany, které vlastně vytvořila izraelská armáda, takový ten jako klasický boj muže proti muži, potažmo muže proti ženě, ženě proti ženě. V izraelských podmínkách zejména učí se to tam samozřejmě i dámy. Tak, poprosila bych o tohto poslední téma, to je ekonomika. Z toho, co jsem vám teď řekl, co jsem vám doposud řekla, tak si asi dovedete představit, že podmínky pro nějaký úspěch hospodářský v Izraeli byly a stále jsou pořád velice složité. Izrael nevlastní žádné, nebo donedávna nevlastní žádné významné zásoby nerostných surovin, to se změnilo, myslím, loni objevili obrovské ložisko zemního plynu v teritoriálních vodách na severu, těsně při hranicích s Libanonem. Mimochodem hnutí Hizballáh už zahlásilo, že ta část toho ložiska je i na území libanonských teritoriálních vod, takže Hizballáh už se nechal slyšet, že samozřejmě nesmí nic, co by bylo libanonské, což si úplně technicky nedovedu teda představit, jak to na tom mořském dně se dělá, ale chápu, že to je ten boj o strategické suroviny. Drsné klima, ty neustálé hrozby bezpečnostní a tak dále, samozřejmě komplikují snahu státu o zajištění vlastní prosperity, nicméně se mu to podařilo. Po těch prvních letech, kdy teda tam bylo nutné nejprve nějakým způsobem zajistit vůbec přežití toho státu a základní v podstatě nakrmení té společnosti, tak ten stát to organizoval centrálně. První vlády byly levicové, ten model toho státního řízení byl centralistický, bylo to rozdělováno na centrální úrovni a nicméně ale podařilo se takhle vybudovat solidní prostě základnu, jak zemědělskou, tak průmyslovou. Nicméně neodolalo to, ten systém neodolal těm změnám, těm ropným šokům v 70. letech a velké krizi v 80. letech, které Izrael postihla a bylo nutné prostě jej nějakým způsobem přepracovat.
takže v 90. letech izraelské vlády sáhly k reformám ekonomiky a Izrael se přeměnil poměrně dramaticky na takovou jako klasickou tržní ekonomiku s velkým podílem investičního kapitálu a snaží se exportovat. A jestli bych mohla, hovoří se o ekonomickém zázraku v případě Izraele. Například tu první vlnu velké recese v roce 2009 Izrael ustál poměrně bez nějakých dalších, nějakých velkých výkyvů. Jenom krátce k těm hlavním, řekněme, hospodářským oblastem. Zemědělství je primárně, na co vlastně se vůbec Izrael zaměřoval a podařilo se mu zajistit si naprostou soběstačnost, kromě obilovin je potravinově naprosto soběstačný, což si myslím, že Česká republika například není, nebo vůbec státy v Evropě nejsou. Jsou do velké míry závislé na exportu. Izrael vyváží v různé plodiny ještě navíc. To samozřejmě tenhle úspěch je i výsledkem velké investice do výzkumu, třeba v rámci hnojiv, skleníků, rozvodu vody, systému zavlažování a tak dále, což je v těch podmínkách klimatických, které v Izraeli panují, naprosto zásadní. Průmysl, jak asi víte, myslím, že tohle nám určitě neumítlo. Izrael je jedním jako ze špičkových míst pro to zaměření na průmysl, ten high-tech nebo moderní technologie, komunikace, software, hardware, také ale farmaceutika, tak to je něco, v čem Izrael naprosto, řekněme, exceluje. Má velký podíl i, nebo je tam, já vždycky říkám, obchod s broušením diamantů, což je asi zajímavější teda pro mě než pro vás, ale je to také něco, co generuje nějaké zdroje. A když hovoříme, v Kalifornii se nachází Silicon Valley, tak v Izraeli se můžete se termínem Silicon Valley. Vádí je také to klasické vyschlé řečiště na Blízkém východě, v podmínkách Blízkého východu a vlastně koncentrace toho high-tech průmyslu v Tel Avivu anebo vůbec po pobřeží, potom západním pobřeží Izraele, Středozemního moře, tak tomu se říká Silicon Valley, můžete se s tím pojmem setkat. Nejvíce Izraelců nicméně pracuje ve službách, tam asi primár drží turismus. Pro vás, já si myslím, že to je úplně jako ideální země, kam se vydat za turistikou, takovou to, dá se tam bydlet prostě v těch, jak v luxusních hotelích, tak i prostě nějaký budget v cestování v nějakém limitovaném rozpočtu, jsou tam hostly, mladí Izraelci, to pokud budete nebo cestujete, nebo budete ještě cestovat po světě, tak hodně často vyráží třeba na celý rok, cestují po světě a v Ázii a tak dále, takže tohle je tam hodně běžné. Hodně mladých lidí jezdí do Izraele, takže je to určitě zajímavé, je tam spousta památek a myslím, že je to hodně zajímavé i co se týče nějakých přírodních rezervací, jsou tam kaniony, úplně úžasné kaniony v Mitzpehanim, v Negevské poušti, jsou tam nějaké vodopády, Jeruzalém a tak dále, takže to je bezpočet, které můžete navštívit, i když je to malá země. No a samozřejmě jedním z těch předpokladů, protože ten stát je takhle ekonomicky poměrně velmi úspěšný, je to, že investuje do vzdělání. Izrael má 8 státních univerzit, které jsou sice placené, ale vyskytují se neustále na příčkách těch prvních 100, prvních 200 univerzit, nejlepších univerzit na světě. I v rámci toho univerzitního studia je velký důraz kladen na výzkum a vývoj. Jednotlivé univerzity mají svá výzkumná pracoviště, takže ty technické větve samozřejmě se v Izraeli studují
Tady dokonce existují, pokud by to někoho z vás zajímalo, tak Česká republika má nějaké dohody s Izraelem a jsou dostupná stipendia ke studiu na vysokých školách v Izraeli, takže třeba nějaký rok v rámci vašeho budoucího akademického života by určitě nebyl nezajímavý se do Izraele podívat. Tak já bych poprosila, myslím, jeden z konečných slajdů. Tady máte nějaký, jako jak vypadá průmysl a průmysl má různé tváře v Izraeli. Další. Abychom to shrnuli, tady vidíte mimochodem, jak vypadá Tel Aviv dneska. To jsou na pobřeží je spousta těch průmysl začíná až dál na těch předměstích a tady to je staré Jafo, které je krásně opraveno a tam to třeba samé krámky, galerie a tak dále. Když bychom Izrael chtěli nějakým způsobem shrnout nějakými přívlastky, tak já vždycky říkám, tam za mnou vidíte mladý, dynamický, velice asertivní, sebevědomý, moderní i nějaký historický, tradiční, občas bych řekla, že až neurvalý. Společnost je velice oproti třeba evropským standardům nějaké také té slušnosti a jako dobrých mravů, tak to je tam posunuto úplně někam jinam. Na nic se jakoby nečeká, musíte si prostě o věci říct a pokud se nevozvete, tak vás prostě zadupou. Takže to je určitě zajímavé jenom tím, že je to prostě rozdílné od nás, od naší zkušenosti a minimálně teda na nějakou cestu bych vám Izrael vřele doporučila. Co se týče nějakého dalšího studia, po případě účasti v této soutěži, tak já doufám, že to, co jste tady dneska slyšeli, je něco, co by vám mohlo pomoct ad 1 se rozhodnout, jestli se soutěže máte zúčastnit a ad 2 po případě vám otevřít nějaké možnosti, kam se třeba podívat. Samozřejmě, jak říkám, bylo to letem světem, musíte si nastudovat dál. Internet máte u ruky, úplně nejlepší médium asi v tomto případě. Na cokoliv se budete chtít zeptat, i třeba v průběhu soutěže, tak na webových stránkách všichni lektoři máme e-mailové adresy, takže odpovídáme dotazy tímto způsobem a já doufám, že se s některými z vás nebo s vašimi výtvory potkám potom v části hodnocení projektu a třeba některými z vás teda i při hodnocení předávání cen. Tak já děkuji za pozornost, já bych teď vám dala prostor se zeptat na nějaké otázky, potažmo jestli máme něco z chatu. No, to přiznávám se, takhle, židovská populace, nebo ta, která je označená za židovskou, tak je nějakých 70, já jsem tady měla napsaný přes 70%, 70 asi 6,5, zbytek jakoby ta arabská. Nicméně kolik procent z té židovské vlastně jakoby nábožensky není jakoby židy, to bych se musela podívat, to přiznávám, nevím, ale je to proces, který se neustále třeba u těch přistěhovalců, který se řeší nějakými konverzemi za asistence státu a samozřejmě těch rabínů. Tak já děkuji za pozornost a přeju hezký zbytek dne a hodně zdaru.